Dobrý den. Komunální volby se oproti ostatním vyznačovaly jistým specifikem, kterým bylo křížkování. To zamíchalo v Kuřimi značně kartami, neboť v konečném hodnocení se nedostal do zastupitelstva ani jeden kandidát tradičních politických stran ČSSD, ODS, TOP 09 a Pro sport a zdraví. Po jednom mandátu získali KDU-ČSL a ANO 2011. Jak naloží s mandátem a co si slibuje od účasti postupující lídrně kandidátky KDU-ČSL inženýrka Miluše Macková, která byla již několikrát členkou zastupitelstva, na to jsme se jí zeptali. Je po volbách, KDU-ČSL dostalo jeden mandát, takže jaká je spokojenost vlastně? Děkuji za otázku. Já bych si napřed dovolila poděkovat všem, nejen voličům, kteří nám odevzdali svůj volební hlas, ale taky těm lidem, kteří byli ochotní za KDU-ČSL kandidovat a odvedli ve volební kampani jistě kus své práce, ale nejen v kampani, ale pro město i za minulá 4 volební období. Jinak KDU historicky po revoluci má vždycky jeden mandát, takže já si myslím, že my jsme na běžném standardu. Když jsme měli 2 mandáty, jsme zúročili vlastně práci mě jako tehdejší místostarostky a troufám si říct i, že bývalého tajemníka Petra Němce, což se v těch volbách minulých odrazilo. To znamená, když se podíváme na výsledky voleb jako takové, tak si myslím, že KDU-ČSL jako politická strana může být spokojena s jedním mandátem politickým, stranickým. Jaké máte plány při tom jednom mandátu? Já si myslím, že pro mě jako pro zastupitele se vůbec nic nezmění od toho minulého volebního období. My jsme pracovali systematicky, ať se to týkalo oblasti dopravy, hlavně školství, jak rozdělování financí přes komise a výbory spolkům a občanským sdružením. Myslím si, že v tomto ta práce bude úplně stejná. Hlavní teda svůj nějaký úkol nebo svůj plán činnosti vidím v tom, že všechny tyto oblasti, které se jmenovala, mají jednoho společného jmenovatele a to jsou finance. Já jsem svoji praxi vlastně ekonom finanční, jako dalo by se říct, ve stavebním oboru, čili investice, zadávání veřejných zakázek, hlídání ekonomické části staveb, to si myslím, že byla a je a bude moje parketa. A na úplný závěr bych si dovolila jedno zvláštní poděkování, a to právě mému bývalému kolegovi, bývalému tajemníkovi Petru Němcovi. Mně se s ním v zastupitelstvu výborně spolupracovalo, naše práce byla systematická a chtěla bych mu touto cestou hodně poděkovat. A jak tedy tipujete možnost koalice? Já si myslím, že tady není co tipovat. Voliči rozdali karty, tak předpokládám, že uskupení, která mají nejvíce mandátů, tak se chopí své zodpovědnosti. V případě vládního hnutí ANO 2011, kteréžto kandidovalo v komunálních volbách vůbec poprvé, ale popularita hnutí a její lídr Andrej Babiš vyvolávali naděje na zisk více mandátů než jeden. Oproti očekávání více mandátů jako v jiných srovnatelných městech však získalo hnutí Kuřimi jen jeden mandát. Patrně si pánové uškodili nejen upozaděním žen na kandidáce, ale i úsměvné však bylo i to, že aktivní fotbalista slibující, že na radnici bude za vás kopat, aniž by se však na svých individuálních letácích, o nichž sdružení nic nevědělo, se nějak hlásil k volebnímu programu svého týmu. A ještě rozpačitěji vypadaly jeho tváře visící na rezavé závoře ustaveniště proti Lidlu. Záměr, jak naloží s jedním mandátem jednička na kandidáce, bakalář Jan Vlček, to nám odpověděl na zahradě restaurace Escape v Kuřimském zámku. Nás získalo pouze jeden mandát,
proti očekávání po přesunech. Možná, že kdyby k ním nedošlo, tak byly mandáty 3, ale i s tím jedním jste spokojen? No, upřímně jako strana jsme doufali, že samozřejmě ten volební výsledek bude trošku lepší. Samozřejmě pro nás jako pro novou stranu v Kuřimi i jeden mandát je úspěch. Pro nás je to hlavně teda teď velká výzva, protože ten tým, který se spojil před volbami, tak samozřejmě bude pokračovat dál i po volbách, takže není to jenom na mě, jako na nového člena zastupitelstva, ale bude to na tom týmu, který se sešel před volbami. Budeme samozřejmě prosazovat to, co jsme nějakým způsobem deklarovali našim voličům před volbami, a bude to teda práce celého našeho týmu. Takže když to shrnu, čekali jsme, že ten výsledek bude trošku lepší, na druhou stranu cítíme zodpovědnost i s jedním mandátem. Takže kdyby vás přizvali do koalice, vítězná strana, vstoupili byste? Tak teď je to samozřejmě všechno v jednání, máme 2 dny po volbách, takže je to všechno čerstvé. Já si myslím, že pokud by taková nabídka přišla, určitě ji zvážíme, a já osobně bych byl pro, ale jak už jsem říkal, je nás na kandidátce 17 a budeme o tom diskutovat potom i v celém týmu, ale můj názor je, že určitě bychom se přidat chtěli do koalice, protože si myslím, že vítězné strany, pokud k tomu tak můžeme říkat, Kuřimská občanská liga a Sdružení pro Kuřim, tak ty body toho programu má nám, si myslím, asi z těch stran, které tady v Kuřimi jsou, tak jedny z nejbližších. Takže určitě o tom budeme uvažovat a můj osobní názor je pro, být pro. 2 mandáty získala volební a politická strana KSČM. 2 zástupci, jimiž jsou Jan Herman a inženýr Rostislav Hanák, již v minulosti členy zastupitelstva byli, takže nebude to pro ně žádné novum. S jakými plány vstupují do nového volebního období, na to nám odpověděl Jan Herman u svého domu v Podhoří. Tak jak nám dali mandát voliči, budeme ctít náš volební program, budeme tedy i nadále konstruktivní opozici v zastupitelstvu s tím, že podpoříme každou rozumnou akci, která bude samozřejmě finančně bych řekl relevantní, která bude tedy finančně odpovídat odvedeným pracem. A vaše předsevzetí, jestli se budete tedy podílet na nějakém výboru nebo komisi, pokud vám někdo něco nabídne? Samozřejmě, že bychom chtěli tak jako v minulosti se na činnosti radnice podílet. Chci upozornit na to, že ať se to komu líbí či nelíbí, jsme vlastně z politických stran nejlepší politickou stranou, co se týče počtu mandátů, a tedy těm voličům bychom měli slíbený volební program pokusit se realizovat s tím, že pro to uděláme maximum, tedy pokud budeme vyzváni nebo budeme i postavíme svoje kandidáty do předsedů výboru, postavíme svoje kandidáty, respektive svoje delegované zástupce do komisí a podobně, tak aby naše názory v tom vedení města byly slyšet. A bude se asi schvalovat po stanovení zastupitelstva nový územní plán. Jaký k tomu máte vy osobní pohled? Tak jako ten územní plán bohužel je dneska stanovený tak, že zastupitelé do toho už v této chvíli nemohou nic moc říci, takže můžeme u to zvednout ruku pro nebo proti, a vzhledem k tomu, jaká je situace, a vzhledem k tomu, že potřebujeme, aby byl řešen dopravní problém města, tak asi zvedneme ruku pro to, aby tedy v tom novém volebním programu, teda v tom novém územním plánu byly ty rezervy pro obě dvě varianty, tedy severní jižní obchvat. 3 mandáty získalo volební uskupení nazývající se Společně. Lídrem byl inženýr Miloš Kotek, jenž byl v minulosti několikrát členem samosprávy. Před bydlištěm lídra kandidátky inženýra Miloše Kotka jsme se ho zeptali, jaké má sdružení Společně společné plány pro toto volební období. Byl jste lídr z volební strany Společně. Jak jste spokojen s výsledkem voleb? Dobrý den. Já bych chtěl především poděkovat našim voličům za důvěru. Nesmírně si ji vážíme
a doufám, že je nesklameme v nadcházejícím období. Byť to nebude lehké, protože volební výsledky nás pravděpodobně odsoudí k práci v opozici. S výsledky jsme spokojení, protože zdá se, že jsme naše voliče neztratili a možná jsme tajně doufali, že by to mohlo být i lepší. A vaše plány tedy? Už jste se pasoval do jakési opozice možné. Vaše plány tedy z pozice, kdy byste byli v té opozici? Tak my jsme naše vize popsali ve volebním programu, který dostali kuřimané do schránek. I tam jsme uvedli, že bychom chtěli se věnovat dopravě a školství. Chtěli bychom posílit kuřimské školství a řešit problémy v dopravě, to především. No a potom se věnovat takové té běžné práci, která je potřeba dělat. A já vám do toho skočím, když jste říkal o té dopravě, tak vlastně chcete řešit dopravu ve městě nebo obchvat třeba, nebo takové věci jako většího formátu? No tak potřeba řešit všechno. Je potřeba řešit obchvat města, tam je potřeba vyjednávat se zainteresovanými nadřazenými organizacemi a pokud budeme ze strany vedení města a k těmto jednáním přizváni, tak rádi se jich zúčastníme a budeme tomu nápomocni. Je předmětem asi brzkého probírání územní plán. Budete podporovat jeho návrh? No, v tuto chvíli k tomu územnímu plánu máme výhrady a bude se to odvíjet od toho, jakým způsobem ty výhrady budou vypořádány ze strany tedy zpracovatele toho územního plánu. Takže v tuto chvíli, protože doposud to vypořádání nám nebylo předloženo, takže nedokážu říct, zda je podpoříme či nikoliv.